Děkuji. Libovolná boční póza, prosím. Děkuji. Libovolná póza ze zadu, prosím. Děkuji. Změňte pózu, prosím, dozadu. Jinou pózu, dozadu, prosím, změňte. Děkuji. Čelem k porotě. Libovolná póza. Čelem, prosím. Dámy a pánové, tohle je kategorie fitness model. Ženy, druhé kolo. Děkuji vám, zatleskejte jim, děkuji. Já nemůžu to dotáhnout, děkuji vám.